Ne, neprší, opálíme se, kluci hrajou dobře. Ty vole. To je střelec, ty. Ten tam taky to vyrovnal, tu jedna jedna. No. Hezky! Krásně. No to je nádherný, ale tohleto. Ježiš, to je škoda! To bylo pěkný, ale teda. Nádherný. Hezký, kluci. No, Fildo! To bojujou teda, teďka bojujou teda pěkně. Ještě, Fili. Krásně bojujou. Krásně, kluci. Hezky, nevadí, kluci. On byl velice, on spadal dolů, to je škoda. Ježišmane, Marťa, makáš. Hezky. Výborný, a dítě mu to jsou lidi. Jo, ne, je to vedle. To byla vedle. To bylo vedle. Škoda, ale to. Tak já jsem jako slavící typ. To přesně, to jo. Slavící typ, to je to. Krásně, jo, kluci, krásně. A jdeme, kluci, Duka, jdem. Těžko to zakrání, nezakrání. Hop, Dukla, kluci, pojďte! Dopředu hrajem. Jo, ale to bylo. Lukáši, to mám, prosím tě. Vzal jsem to. Bude to na stránkách. Pojďte! No, Beňoure. Hop. Maťo, ale nemůžeš se nechat se brát, jo, takhle. Proti. Káme. Jeden Dukla! Bojujte, Šudno. Já bojujem. Ještě. Já dopředu to táhnem. Bojujem, Dukla, bojujem. Bene, koukej na ten míč. To je škoda, z toho hodně dopředu.